Takže čau lidi, já vás vítám od dnešního videa a v dnešním videu to bude taková informačka, řekneme si, proč nevychází videa, co se bude dít do budoucna a tak dále. Takže jo, jdeme na to. Mám tady dva důvody, proč nevychází videa. První důvod je ten, že jsem prostě neměl čas, protože jsem byl v nemocnici, zaváděl mi do uší nějaký odvětrávací trubičky a byl jsem na nosních madlích, protože jsem na pusu, že jsem byl na nosních madlích. O kurva! Byl jsem prostě na nosních madlích a prostě jsem nemohl mluvit, takže jsem mluvil fakt strašně a nechci tam mít zbytečný hate komentáře, že mluvím jako blbec. A teďka už je normální, protože to není tak dlouho, co jsem na té operaci byl. Takže doufám, že se to teďka zlepšilo. Pokud je, tak mi to napište dolů do komentáře, ale já si myslím, že to není tak hrozný. Druhý důvod je ten, že nevím, co mám točit. Takže mi to určitě do komentáře mi napište, co byste chtěli za videa. Prostě bych si chtěl založit takovou svoji sérii, aby někoho nekopíroval, abych tam měl komentáře, někoho kopíruju a tak dále. Prostě bych si chtěl založit takovou svoji sérii, že mi to napište dolů do komentáře, může to být let's play, tagy, challenge, blogy a tak dále. Prostě mi to napište dolů do komentáře a vyberu asi ten nejlajkovanější komentář. A toho budu natáčet, co se bude dít do budoucna. Do budoucna bych videa chtěla natočit aspoň dvakrát do týdne, protože přece jenom dlouho nevychází videa a chtěl bych vám to nějak vynahradit, protože přece jenom už mám 1200 odběratel a co už je celkem dost. Takže já už něco bych řekl, tohle už bude z dnešního videa teda všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomněte dát like, odběr, video sdílet, komentovat, se vám budu těšit další videa, mějte se krásně a zase.